Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva NutriHorse, weby jezdecká inzerce a jezdci.cz. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Nový jezdecký magazín je nabitý zajímavými reportážemi. Hned dvakrát jsme natáčeli v Ukláreně Praha. Minulou sobotu tam pokračovala klusácká sezóna a o den později následovala cvalová velká cena metrostavu, určená špičkovým klisnám. V hale areálu Veterinární a farmaceutické univerzity v Brně se minulý víkend konalo mistrovství republiky v paravoltiži, kterým se uzavřela série letošních šampionátů pod hlavičkou České jezdecké federace. Zajímavou akcí byly také oslavy zápisu krajiny Prochov a výcvik ceremoniálních kočárových koní v Kladrubech nad Labem na seznam památek světového dědictví UNESCO. Nechyběli jsme ani na šampionátu ve skoku ve volnosti, který se konal v rámci dvoudenní výstavy koní slovenského teplokrevníka v západočeském Svržně. A nabídneme vám také obrazový návrat k večerní galašou v letru Kůni 2019 v Lysé nad Labem. To všechno uvidíte v příštích 15 minutách. Kuchla Arena Praha hostila v neděli 6. října další cvalový meeting. Hlavním dostihem byl tradiční memoriál Harryho Petrlíka pro tříleté a starší klisny na 16 metrů, který se běžel jako velká cena metrostavu. Jako favoritka odskakovala druhá z jarní ceny klisen Astoria, ale osmičlenné pole bylo velmi vyrovnané. Hned po startu šla do vedení čtyřletá hnědka Rabbit Havana pod Davidem Liškou. Klisna získaná stájí ML Racing prostřednictvím srpnového prodejního dostihu v Mostě udala na měkčí dráze solidní tempo a zavedla pole do cílové roviny. Tam se k ní soupeřky začaly přibližovat a za distancí sahala po vítězství loňská zimní královna Dark Absolu, ale Liškovi se podařilo zmobilizovat poslední rezervy své klisny a Rabbit Havana o krk zvítězila. Druhá doběhla Dark Absolu před Vlastinou a Efily. Neměl jsem firovat, nebylo to v plánu, měl jsem spíš sedět někde na pozici třetí, čtvrté, ale ona vyskočila tak rychle, že mi nic jiného nezbylo, tak jsem ji nechal cvála, pak jsem si v oblouku odpísknul zpátky, aby si odpočinula. Pak jsem vytáhl na ven, protože tam je pevnější půda. Chvíli asi půl roviny jsem byl poražený, co jsem koukal, ale ona potom chytla druhý dech a byla tam. Dobře obsazená byla i dvojková cena Renomia na 1200 metrů. Proti ostříleným starším sprinterům se tady nečekaně lehce prosadila tříletá Žilien pod Janem Wernerem, která dominovala lehce o 6 délek. Druhá doběhla Manola a třetí místo získal Vobul Senau. Možná největší ohlas mezi diváky však měl memoriál Josefa Šacha. Dostih připomínající žokejskou legendu ovládl pětiletý Trinis pod poprvé startujícím amatérem Antonínem Helfrem. Ostřílený ryzák bojovým výkonem závěru dokonale nahradil chybějící zkušenosti svého mladého jezdce a na cílové čáře zdolal dvojici Paládio a Lavida. Záznamy všech dostihů z Velké Chuchle si můžete pustit na webu www.equitv.cz. Hned dva vrcholy nabídla klusácká sobota 5. října v Chuchle Aréně Praha. Vedle dalšího dílu seriálu pro francouzské klusáky se na chuchelském oválu odběhl Breeders' Crown čtyřletých. Souboj čtyřletých klusáků na střední trati 2180 metrů byl částečně odvetou za klusácké derby. Šestičlenné poli nechyběly čtvrtá z modré stuji Sara Missy, pátý Lucky Blue či loňský suverén Sakoteč. První polovinu dostihu režírovala dvojice koní stáje Tečovice. Do vedení přešel Sakoteč s Romanem Chrastinou, jemuž kryl na druhé pozici záda stájový kolega Jack Marty, vedený Zdeňkem Vávrou. Favoritka Sara Missy zahájila na čtvrtém místě a její jezdkyně Veronika Poršová vydržela čekat až do závěrečného oblouku, kde razanti nastoupila a během několika vteřin dotáhla vedoucího Sakoteč. Tmavá hnědka, kterou prostá JK Missy Hartmanice trénuje Jaromír Kotásek, si pohlídala lehké vítězství o 3¾ délky. Na druhé místo přiletěla v cílové rovině Luna s Hanou Neslingerovou a na Sakoteče zbyla třetí příčka. Čtvrtý proběhl cílem Lucky Blue. Vítězka vyklusala kilometrový čas 1 minuta 18,7 sekundy. Žádný velký souboj nebyl k vidění ani ve francouzské ceně hlavního města Prahy Trotté France na 2180 metrů. Favorizovaný fighter pilot ze stáje Stanislava Polupanova dominoval v sulce se svým trenérem Mikolou Wolfem zadrženě o 6 délek v kilometrovém čase 1 minuta 19,1 sekundy. Druhý finišoval fairway před Agrusem. Záznamy všech klusáckých dostihů z Chuchle Arény Praha najdete na adrese www.equitv.cz.
Hala areálu Veterinární a farmaceutické univerzity v Brně hostila ve dnech 5. a 6. října mistrovství České republiky v paravoltiži, které bylo letošním posledním šampionátem pod hlavičkou České jezdecké federace. Tato disciplína je jednak účinnou hyporehabilitací pro tělesně i duševně handicapované jezdce, zároveň je také plnohodnotným sportovním odvětvím, které vychází z klasické voltiže. V Brně bylo vypsáno celkem 9 kategorií, z nichž 7 bylo určeno individuálním účastníkům. Mezi jezdci s lehkým mentálním postižením získala zlato Petra Maláková z pražské tělovýchovné jednoty Orion. Ta za svůj výkon s Lugánem získala celkovou známku 7,22. Titul mistryně republiky v kategorii jezdců se středně těžkým až těžkým mentálním postižením vybojovala Daniela Viderová z jezdeckého klubu Voltiž Trojan na koni druh. Její výsledek lehce překročil hranici 7 bodů. Mistrovství bylo otevřené i voltižerům s lehkým psychickým postižením. Nejlepší výkon se známkou 7,74 bodu ve třech sestavách podala drásovská Hana Šimečková na klisně Dajáně. Sada medailí byla připravená také pro jezdce s lehkým tělesným postižením. Nejcennější kov si z Brna odvezla Eliška Čejková z pražského klubu Počin. Podíl na její známce přesahující 7,8 bodů měl i Valach Šibal. Jednotlivci soutěžili rovněž kategorii tělesně postižených s lehčím handicapem. Přemožitele mezi nimi nenašel Sebastian Lodin z klubu Voltiž Trojan, který vyhrál společně s polským polokrevným koněm druhem. Vítězkou mezi účastníky s těžkým tělesným postižením se stala Pavla Tetaurová, která s Lugánem reprezentovala Orion Praha. Valach Šibal donesl své svěřence také k titulům soutěži jezdců se zdravotním omezením. Tereza Chmelařová z pražského klubu Počin stanula na nejvyšší příčce se známkou 8,16 bodů. Pro úplnost shrňme také soutěž dvojic. Tu stejně jako předchozích dvou letech ovládli Veronika Písaříková a Štěpán Švarc. Členové Orionu Praha získali s Lugánem více než 8,3 bodů, což byla vůbec nejvyšší průměrná známka šampionátu. Jezdecký klub Fany Hostinice pak mohl slavit zlato v kategorii skupin. Neskrácený záznam z mistrovství České republiky v paravoltiži si můžete pustit na našem webu www.equitv.cz. Červenec letošního roku znamená v historii národního řepšína v Kladrubech nad Labem, ale i v historii České republiky velký milník. Právě 6. července rozhodl Výbor pro světové dědictví UNESCO na svém zasedání v Baku o zařazení krajiny pro chov a výcvik ceremoniálních kočárových koní na seznam památek světového dědictví. Pro jednu z nejstarších chovatelských institucí na světě je tento krok velmi významný a tak v Kladrubech 5. října uspořádali oficiální oslavu. Poprvé v historii byla použita netradiční tzv. Domino zápřež, složená ze 7 bělošů a 7 vraníků starokladrubských koní. Ta přivezla na nádvoří Řepšína dekret, stvrzující zápis zdejší krajiny na prestižní seznam světového dědictví. Do Kladrub nad Labem dekret doputoval ze sídla UNESCO z Paříže a je podepsán generální ředitelkou UNESCO paní Audrey Azoulay. Do rukou ředitele Řepčína Jiřího Machka i předal ministr zemědělství Miroslav Toman společně s ministrem kultury Lubomírem Zaorálkem. Oba ministři slavnostně odhalili desku, která u hlavního vchodu označuje Řepčín jako památku UNESCO. K hlavním bodům programu patřilo předvedení volného stáda klisen z Rýbaty a v závěru pak vystoupení 4-6 spřeží. Neskrácený záznam oslavy v Kladrubech nad Labem si můžete vychutnat na adrese www.equitv.cz. Během prvního říjnového víkendu se západočeském Svržně konala dvoudenní výstava koní slovenského teplokrevníka chovaného v Čechách a koní ostatních evropských teplokrevných plemen. Pořádali spolek chovatelů sportovních koní. Součástí akce byl 5. šampionát ve skoku ve volnosti, který byl na programu v neděli 6. října a kamery EquiTV byly u toho. Divákům, zejména z řad chovatelů koní, se představili zástupci 3 věkových kategorií. Mezi klisnami narozenými v roce 2017 se komisařům nejvíce líbila Stella Artois, již byla udělena známka 7,86. Otcem klisny je řebec Stalipso a matka je po řebci Food Amour. Ve skupině stejně starých řepců a valachů dominoval svým projevem Kola Star po otci Kola s matky po Puškin. Jeho hodnocení přesáhlo hranici 8,5 bodu. Tříletá klisna Varmon získala první místo ve své kategorii díky hodnocení 8,92 bodu. Jejím otcem je bývalý parkourový reprezentant, hnědák Volontér T., otce matky písecký Heartbreak ZH.
Tato soutěž byla velmi vyrovnaná a tak musíme zmínit i druhou nejlepší klistnu Snow Goldie po Go On TS, jejíž hodnocení patřilo k nejvyšším napříč celým šampionátem. Absolutně nejvyšší známku, a to 922 bodů, získal od komise holandský řebec Lamas TN, narozený v roce 2016. Tento hnědák po Grandorado TN je v majetku Team Niehoff a působí v zemském řepčinci v Písku. V kategorii čtyřletých klisen byla zařazena pouze jedna zástupkyně ročníku Abigail of Paradise, která si odnesla rovněž známku přesahující 9 bodů. Otcem klisny je Ebab RK, matka je po řepci Karismo. Vítězem soutěže čtyřletých řepců a valachů se stal belgický Pirlo. Ten má v původu zapsaného otce Jericho Dverse Hagen a na straně matky figuruje Argentinus. Záznam z šampionátu ve skoku ve volnosti najdete na www.equitv.cz. O víkendu od 20. do 22. září proběhl na výstavišti v Lysé nad Labem letošní ročník výstavy Kůni 2019. Byly to 3 dny plné koní, které mohli návštěvníci vidět živě v dočasných mobilních stájích a také při prezentacích v rámci doprovodného programu. Nejatraktivnější byla, stejně jako v předešlých letech, večerní gala show, kterou zahájila jízda starokladrubského čtyřpřeží za doprovodu zpěvu Markéty Procházkové. Jiří Berousek předvedl nejprve drezuru v sedle arabského plnokrevníka a následně toto ušlechtilé plemeno představil ve volnosti. 6 jeho svěřenců, kteří přijeli do Lysé, pochází z chovu polského řepšína Michalov. Spřežení moravských teplokrevníků prezentoval Jan Turnovec. Jeho jízdu doprovodil folklorní soubor z polského partnerského města Glogov Malopolsky. Velký prostor dostalo oblíbené plemeno frýských koní. Hřebce Armánio představil Marian Roden a z drezurní prací v sedle vystoupili Vendula Šponarová a Denisa Budáková. Škála koňských plemen, která se na výstavě objevila, byla skutečně široká. Zemské hřebčince v Tlumačově a v Písku dovezly chladnokrevné koně, tedy koně používané k práci. K večerní show v Lysé patří neodmyslitelně už řadu let rychlá kola. Jde o adrenalinové sportovní vystoupení kladrubských spřežení. Paletu plemen doplnili i haflingové, které sedlali jeskyně ze stáje Ponyfarma a poté se vše už chýlilo k vrcholu večerního programu. Do České republiky poprvé zavítal francouzský zaříkávač Gary Zoher se svými lusitánskými koňmi. Zoher je hostem mnoha světoznámých show, při níž ukazuje vrcholné umění horsemanshipu. Záznam večerní gala show v Lysé nad Labem si můžete pustit na adrese www.equitv.cz. S jezdeckým magazínem EquiTV můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu s jezdeckými potřebami. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako 10. v pořadí, obdrží od nás výherní poukázku v hodnotě 500 Kč do obchodu Bukefalos. Jména výherců z předešlých soutěží a další podrobnosti najdete na již zmíněné internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz. Nadcházející víkend bude ve znamení dostiho svátku. V Pardubicích se koná dvoudenní překážkový festival, který vyvrcholí v neděli 13. října 129. velkou pardubickou se Slávia pojišťovnou. V sobotu 12. října vám na adrese www.equitv.cz nabídneme přímý přenos tradičního pražského skokového derby v areálu jezdeckého klubu Gabrielka v Praze Nebušicích. V neděli 13. října připravujeme vysílání ze dvou parkourových akcí. Equin Sport Centrum v Olomouci hostí Grand Prix Jana Kutěje a v Kuchli Arena Praha se uskuteční premiérový ročník skokové ceny Eliota. Průřez vším podstatným z nadcházejícího víkendu vám samozřejmě nabídneme v příštím vydání jezdeckého magazínu. Brzy na shledanou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team. Pořadatel gala show světového parkouru. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam a Horsemaster, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse,
weby jezdecká inzerce a jezdci.cz.